Naším hlavním cílem bylo prezentovat produkty, jako je taktický robotický systém, lehké vozidlo a prostředky ochrany osob a kritické infrastruktury. A zároveň jsme se chtěli potkat s našimi partnery a prodiskutovat další možnosti spolupráce. Celá akce splnila naše očekávání. Proběhlo mnoho užitečných schůzek, setkali jsme se s lidmi, se kterými jsme se chtěli setkat. Potkali jsme I několik potenciálních nových partnerů. We are one of the contenders with actually two vehicles. And that was our basic motivation to come here, to meet with the military, to meet with the industry. We definitely met the highest quality people here and I'm very satisfied with the last 3 days. And that was really a great show. Setkávám se tady přesně s tou skupinou lidí, která je pro nás zajímavá v tom směru, že to jsou skutečně naši potenciální zákazníci, že to jsou zástupci různých ozbrojených složek, které sem přichází proto, aby právě zjistili, co je nového v rámci služeb, nabídek zboží pro ně jakože pro konečné uživatele. Takže jsme navázali nové kontakty, utužili jsme ty stávající kontakty. Většina lidí v Čechách I v Evropě zapomněla na LIAS, protože poslední nákladňáky vyjeli téměř před 30 lety. Už to není liberecké automobilové závody, ale liberecké aerozávody. 110 kg bez těch užitečných zatížení v té základní verzi. Nádrž je na 41 litrů, doletí to do výšky 4,5 km. Je to schopný letět 120 km za hodinu, může to lítat ve větru 6 metrů za sekundu. Dá se to pustit I do většího větru, když je nějaký nebezpečí života, tak se prostě obětuje vrtulník nejhorším. A je to schopný být 6 až 7 hodin ve vzduchu podle počasí a výšky, v jaký to lítá, takže uletí to 600 km. Tak. The Future Forces Forum is of course an important place and the right place for us to be and that's why we brought several of our vehicles here today. Even though that there is a long process and we've been displaying our vehicles on many occasions, but Future Forces is an important forum for us to meet the customer. There's a huge interest for our products if you look at the situation in the world today. We're mainly focused on the European market. We have currently 7 uses of the CV90 system. There seems to be a change from a focus on international missions where national defense becomes more and more important. And that enhances the need for a product like CV90. Jednoznačně se nám líbila frekvence návštěvníků, ale hlavně jejich kvalita v prvních 2 dnech, kdy ten veletrh není úplně pro veřejnost, je opravdu pro odbornou veřejnost, pro delegace a my cílíme na velké společnosti, na integrátory a ty tady jsou. Samozřejmě, že vždycky je kam se posouvat a vylepšovat, ale tento rok to bereme jako dobrou investici se zúčastnit veletrhu Future Forces Forum.